Takže já zdravím, tady jsem opět Dalo. No a dneska jsem tady se Srnkou. Čau Srnko. No a dneska si zahráme Noob vs. Pro Minecraftu s tím, že budeme utíkat z vězení. Takže jdem na to. OK, líčky, no a my jsme už teďka tady ve vězení, no a my se tady porozlídneme, jak bychom se jak dostali. Takže přes mříže se asi nedostaneme, to bychom nerozbili. Postel tam je taky k ničemu, to můžeme spát jenom v noci, ale... O, tady je nějaký nakráklý, jakože naničený ten stone brick. Takže já si myslím, že bych ho mohl zkusit takhle rozbít. Takže ho rozbijeme úplně celý. Tak, to je ono. Tak, už to skoro máme. Jo, tak, ještě tento. A tam je nějaká cesta, to vede dál, že jo, asi do další cely. Tak. Ty, to bychom měli ten další. A tady k... Tady se taky nikde nedostaneme, ale je tady nějaký žebřík, takže po něm můžeme vyšplhat. Tak, no a teďka jsme tak někde nahoře, v nějaké věži. Ale počkej, nedá se ještě toto nějak takhle odsaď dostat, že já si vezmu tu torčku, ať mi to svítí raději. Tak, a tady teda nic není. Každopádně, tady nahoru se to dá a teďka můžeme skočit tady dolů. Ježmarja, sakra, kde jsme to spadli. Já chci tam nahoru. Sakra, tady tudy se dá úplně lehce utéct, sakryš. Ach bože můj, tyjo, jak se dostanem nahoru? Tak nevím. Ale tady to nějak vede, uka. No teď jo, o, tam je nějaký vězeň, tam je prostě noob, že jo, jako vězeň. A teď tady mi je to taky ničeho, tady je záchod, tady bych se mohl hledat tak maximálně tak vyčůrat. Ale počkej, já se musím nějak dostat tam, sakra, jak bych se tam dostal, nedá se tam prokopat někde, nebo tak, ach jo. Hej ty, nube, hej ty tam. Já. Nevíš, jak se dostat ven? Vůbec ne. A sakra, tak ty mi nepomůžeš. No ale, takže tady, když jsem tu, no tak jasné, no tady nevyskočím a tady určitě ven neuteču. No nic, ale počkat, to mi teďka napadlo, že když teďka takhle tady vyskočím, že kdybych vzal a zkusil bych skočit tady do toho záchoda, tak každý záchod vede prostě někde, kde to prostě vyplave ty splašky, takže víte co, lidičky, já risknu ten záchod a já tam skočím, ale je to fakt, bude to úplně smrdět, raději si zacpeme nos, ale skáčem tam teda, takže 3, 2, 1, teď. Čekat, a sakra, sam nemůžu dostat kurník, já tady neprolezu. Sakra, budu muset rozbít tady toto, tak, a teďka tady prolezu, tak. Ah, ty kokos, ne, tady je voda, rychle, musíme líčky, rychle, plaveme, co nejdál, ať se už dostane, ty kokos, tady to nejde takhle, již snad za náma nikdo nejde, žádný ty policista, že jo, z vězení. A počkat, co, ani mi neříkejte, že to je slepé, že já se tady utopím. Ne, počkej, jo, dostanu se nahoru a rychle, vyplavej, dalo, vyplavej, ho, a jsme na svobodě, utekli jsme z toho vězení, sakra, ty kokos, jo, yes, líčky, my jsme úplně utekli z vězení, tady z tohohle toho hrozného vězení, tam nahoře jsme lezli, prostě my jsme utekli tady z tohoto vězení úplně jako největší profíci a teďka si ukážeme, jak by z toho vězení utekl třeba takový noob, což tam byl naproti mě noob a ten říkal, že neví, jak by utekl, takže podle mě noob to vůbec ten útěk z vězení nezvládne, takže podíváme se na to. Takže, protože všichni podcenují nooby, tak noobové mají taky své vězení. A to vězení je vlastně noobovské vězení, ale pozor, my nejsme takový, jak si všichni myslí. Takže, pojďte se na to podívat. Tady máme noobovskou páčku, otevřeme, zavřeme, jsme v další celé. Tady máme už dokonce otevřené dveře, takže je zavřeme, aby to nebylo podezřelé. A jdeme do kolegova pro tady takové spoluvězně, který už utekl, tak jdeme do jeho cely. Tady máme tajnou cestu. A opět náš kolega pro utekl, tak to zkusíme i jeho průhorem. Jdeme do záchoda, jak říkal. A fuj, tady to smrdí, no. Není divu, byl tady náš kolega. No, fuj, to je prase. No, určitě napište, jestli váš kolega nebo spolužák nebo někdo, kdo u vás sedí, taky smrdí. A zase, že jsme se vyplavili nahoru. Takže nikdy nepodceňujte nuby. Lidičky, to bylo pro toto video všechno, pokud se vám tady video společně s Noobem Srnkou líbilo, tak určitě nezapomeňte zanechat lajčík a nějaký krásný koment a samozřejmě odběr, ten mě velmi potěší, ať už máme 10 000 odběrů, už máme skoro 9 000, takže 10 000 už se blíží, určitě udělám nějaký speciál pro vás, no a my se teda uvidíme u dalšího videa, no a mějte se krásně a zatím ahoj! Ahoj.